Na kanálu Gamespo, aniž si zájeme tohle tu. Mě plní to, plní nepovedalo se, takže zkusíme ještě jednou. Tak, vylepšíme. To je počítač, teď to je nějaký YouTube, nevím jak jmenuje se. I tady mě dávají peníze, nevím za co. Co je jako něco natáčím. Tak dám tohleto. No, nevím, já chci už spát level. Naskoukají se 300 lidí, mají hodně už, 15. Tady ví. Počítač, je hodně starý počítač a vy asi vidíte. Tak vypadá. Tak my jsme vypad... Tak vypadajeme. I konec. I je pátý level. 10 000 nám dali jako. 10 000. Asi dám vylepší něco. Asi víte, co dám vylepšení. Tohleto. Tak, teďku máme lepší. Tak, vylepšíme malo. I nám dávají nějaké peníze. 40, 40, 40. I tady nějaký komentáře písou. Nějaký komentáře tady nějaké jsou questy. Já to dát pryč. Teďka nevím. Jako, jak dát pryč? No, teďka to by. A můžeme ještě jednou zahrát s ním. A máme počkat. Že mám 19 minut. Nebo kouknu se reklamu. Ne, lepší počkám. Tak jak... Tak tady stojí hodně. Tady... No, máme hodně něco. Tak lepší mi tohle tu herskou myš. To chcete si sami lepší počítač mít. Vajnuj, dejte pin, dej like. A to chceš mít Xbox, dej odběr. A to chceš PlayStation 5 mít, dej odběr i zvoneček. To je ještě like. Tak, na mě co dali. To je lepší tečka. Jdeme nový level. Děkuju. Nám dali 3 000. Dáme asi kouknout se, co tady je. Tady můžeme tohle to koupit. I ty plus 15, tady nějakou hezkou myš. Tady všechno je takhle lepším. I nová je myš, děkuju. Nová. Tak tam něco tady hovoří, já nevím anglicky. Tady je nová hrozová myš, jako tady není hnědrý. I dáme nový si tenhle ty. A počítač asi budeme vylepšovat, tady je počítač. I kamera stará. Tak, dáme to pryč. Půjdeme tady, vylepšíme tohle tam. Takže tohle to vylepšíme. To je lepší. Mám tady, vidíte to? Tak můžeme 17 minut počkat. No, čekáme, on tady nic spí jako. Čekáme. Jo, počítač je hodně starý, dívejte, jak on vypadá. Tak, to je lepší tečka. Je hodně starý, mám počítač jako. I 48 dávají peníze, jako. Tak vypadá. On tak bude hrát lepší, tak dělat. Nám dávají mají hodně těch peníze jako. Tak, i nový level ještě. Dáváme sedmý level. Tady něco musíme dát. Asi hezkou místo tohleto. Dáme. Tak, najdává na počítač mi hodně peníz, už 50 to dává. To něco dělej. Dávaj, něco dělej. Tak, nám něco dalej. Start. Play. Něco dáme. Tak. Go. Tak. Jsme tady obyčejní, dáme. Tak vybíráme na něco dále 12 nějakých tisíc.
Так, йдемо, йдемо, йдемо. Так, так. Так. Мама сідом тихіць. Вона гоні стає почитач. Так, як ми сюди даємо. Що ми буде псити. Так. Нова! Дивіться, оранжова ніяка. Сядемо тихі з іном мами. Так, діла. Так, давай. Так, чили. Можемо дат, то. Тади не вім. Це можемо дат. Ідемо. На то. То ніяка факера. Таке його відіяко, там ніякі кобиці. Так, нам давай ніцо. Так, ділай. Пригадці, ділай. Я не вім, що закрутувати з окна. Близьки, так. Потребуємо 10 тисяч. Ділай. І йо, маємо 10 тисяч. Так, купимо долито. Так, і давай. Почитач його не старий факт, дивіться. Почитач факт є старий. Тоді ніцо віліта ніякі. Це закріплений ніяким скотчем. Один. Так. Діли. Так, кок нами скільки мами зчистити, я нам ніяких. Діли. Ну, давай його немало пеніс. І то на тому є нам де 7 минут. Ну, я все будемо кончити. Не забудьте на лайк. І на свою отбе, а ми будемо кончити з тебе на каналу Gamespo. І мене інші грали, то ютубера.